Radium navrací zdraví tisícům lidí. Vítá Radium Čípky. Pro obnovení sexuální síly. Radium čistí nádobí. V první čtvrtině 20. století se s rádiem zacházelo jako se zázračným lékem na téměř všechny neduhy a dokonce i na několik domácích prací. Rádium se všívalo přímo do nádorů a dobře je zabíjelo. Přidávalo se do zubní pasty, aby pomohlo vyniknout těm perleťovým bílkům a dokonce se přidávalo do lázní, aby ještě více prohloubilo jejich léčivé účinky. Přidávalo se do krémů a make-upů, aby ještě více podpořil přirozenou krásu. Veřejnost se o rádiu brzy dozvěděla, že je to neuvěřitelně radioaktivní a smrtící látka, ale ne dříve, než mu bylo přičteno mnoho nemocí a úmrtí. Během první světové války vojáci bojující v předních liniích zjistili, že jejich hodinky jsou téměř nepoužitelné. Hodinky se snadno rozbily a měly poměrně krátkou životnost. Navíc, když se voják snažil ve tmě přečíst, musel si na ně posvítit, což byl ale problém, protože to mohlo prozradit jeho pozici nepříteli a životnost vojáka se tak logicky zkrátila. Bylo třeba něco udělat. Rádium smíchané se sulfidem zinečnatým a trochou lepidla se stalo svítící barvou. Po nanesení na hodinky umožňovala matná záře je přečíst ve tmě, ale zároveň nebyla dostatečně jasná na to, aby byla vidět z větší vzdálenosti. Pro bojovníky v zákopech to bylo ideální řešení. Množství rádia naneseného na ciferníky těchto hodinek bylo nepatrné a nepředstavovalo pro jejich nositele žádné zdravotní problémy. Ti, kdo na hodinky nanášeli barvu, však takové štěstí neměli. Od roku 1917 byly v USA a Kanadě najímány tisíce žen, které nanášely radioaktivní samosvítící barvu na ciferníky hodinek a přístrojů. Nikdy jim však nebylo vysvětleno, jak s barvou bezpečně zacházet a nikdy jim nebylo řečeno, že je nebezpečná. Vzhledem ke všem léčebným postupům využívajícím rádium a boji proti nemocem, neměli skutečný důvod o tom pochybovat. Od těchto malířek se očekávalo, že denně namalují přibližně 250 ciferníků hodinek, přičemž na každý ciferník bylo potřeba několik tahů štětcem z velbloudí srsti s velmi jemným hrotem, který byl potřen světelkující barvou. Každých několik tahů se však několik vlasů štětce od hrotu odtrhlo a ztratilo tvar špičky. Dozorci nabádali ženy, aby štětce znovu namířili rty a jazykem, tedy vzali štětec mezi rty a pomalu ho odtahovali od úst, čím špičku opravili. To samozřejmě způsobilo, že se světelkující barva dostala do kontaktu s rty a jazykem a dokonce jí ženy mohly spolknout. Malířům číselníků bylo vždy řečeno, že je to bezpečné, bez ohledu na to, že vědci při práci s rádiem používali bezpečnostní pomůcky. Olověná síta, speciální rukavice a sami se expozici vyhýbali. Vědci a majitelé továrny o potenciálním nebezpečí věděli. Později začaly ženy trpět nemocí z ozáření. Nejčastějším příznakem nemoci u těch, které pracovali v továrnách, byly fraktury a nekrózy čelisti. Zuby se uvolňovaly a vypadávaly. Čelist se silně zvětšovala a objevovala se i silná agonie a slabost. Zubaři a lékaři v Orange ve státě New Jersey si začali všímat masivního skokového nárůstu počtu onemocnění a poškození čelisti mladých místních žen. Brzy se ukázalo, co je spojovalo. Všechny pracovali v továrně United States Radium. V některých případech byly čelisti natolik poškozené, že se z ústní dutiny dali ručně vybírat kusy kostí. Pozdější studie ukázaly, že kosti čelistí byly natolik radioaktivní, že při přiložení na fotografický film měly dostatek energie, aby zanechali otisk. Bylo provedeno vyšetřování, ale zjištění byla zatajena nebo se o nich přímo lhalo. Američtí dodavatelé rádia nehodlali dopustit, aby se to provalilo. V některých případech ženám, které byly zcela zjevně nemocné, vystavili korporací najetí lékaři zdravotní zprávu o tom, že jim nic není. Ještě horší však bylo, když se jejich onemocnění svedlo na syfilis, což nakonec pošpinilo jméno a pověst těchto v mnoha případech smrtelně nemocných žen. Nakonec se jedna z malířek, Grace Fryerová, rozhodla podat žalobu. Trvalo jí 2 roky, než našla právníka, který by se případu ujal, a pak dalších několik měsíců, než soud zahájil proces. K žalobě se chtělo připojit 5 žen, ale v době jejich prvního vystoupení byly 2 z nich uboutány na lůžko a žádná nemohla složit přísahu. Byly příliš slabé na to, aby zvedly ruce.
Nakonec byl případ urovnán mimosoudně. Každé z pěti žen, kterým se nyní přezdívá rádiové dívky, Grace Fryerové, Catherine Schaubové, Edně Husmanové, Quintě McDonaldové a Albině Laursiové, byla přiznána doživotní renta. Jejich dnešní ekvivalent by byl 137 tisíc dolarů ročně. Byly rovněž uhrazeny veškeré lékařské a právní poplatky. Luminescenční barva s obsahem rádia se na ciferních hodinkách používala i v 60. letech 20. století, ovšem za použití mnohem bezpečnějších postupů. Není známo, kolik žen a mužů zemřelo v důsledku práce se samosvítící barvou. Prodávala se totiž také jako domácí stavebnice. Pokud se vám video líbilo a chtěli byste mě podpořit, určitě nezapomeňte video sdílet, dát like a odběr. Pod videem také naleznete tlačítko díky, pomocí kterého můžete mou tvorbu podpořit i finančně. Díky moc. Uvidíme se u dalšího videa.